Pouť se v Klatovech linula všemi směry. Na Domažlickém předměstí byla takzvaná motoristická pouť. Tu již tradičně připravuje firma Autonadle. Pro návštěvníky jsme tentokrát připravili program v sobotu i v neděli. Měli možnost seznámit se s veškerými novinkami, které nabízí značky, které zastupujeme. Děti se mohly vyskákat ve skákacích hradech, trampolínách, běhal mezi nimi sněžný muž Yeti. Vyznavači lehkého adrenalinu měli možnost vyzkoušet Duster Tour. V průběhu sobotního programu vystoupily například majoretky z Městského kulturního střediska. Mini Dolls nebo několik zajímavých souborů z folklorního festivalu. Potěšila nás vysoká účast přihlížejících diváků. Během pouťového týdne se nám podařilo prodat přes 30 nových aut a mnoho příslušenství. Kupující šli do slosování o televizi, SodaStream, mobilní telefon a všichni pokračují v naší velké soutěži, kde soutěžíme o dvě Citygoučka a jednoho Yetiho na celý rok zdarma. Noční tečkou bylo autokino, které jsme poprvé instalovali v naší společnosti v průběhu pouti. Celé parkoviště se zaplnilo a doufám, že si všichni tento netradiční zážitek užili. Budeme se těšit o pouti příští rok.